jsem doma, čumáčku. Co koukáš? Přijel děda, tak spíme v obýváku. No a jak mám asi vědět, že přijel? Jak jsem ti to měla říct, když tě nemůžu celý den sehnat? Stačila maličkost a všechno mohlo být úplně jinak. Proč ještě nemáte mobilní telefon? Teď, když ho díky Oskarovi může mít opravdu každý.